Strana 4, cvičení 4, přečteme si zadání. Počítejte tam a zpět. Úloha A. Počítejte po jedné od 198 990 do 199 Tak, dobře. Tohle se mi sem ale nemůže vejít, takže já si za chvíli otevřu čistou stránku a budu to psát sem. A teďka, abyste tady u toho videa také vydrželi, tak já udělám jenom Ačko a to udělám tam, od nejmenšího do největšího a Bčko to udělám zpět a ostatní už nechám na vás. Tak já jsem říkal, že si otevřu novou stránku. Tak a od jakého čísla to, to bylo? Takže 100... 98 990 a po jedné. Tak, 198 991, 198 992, 198 993. Pojďte to psát se mnou, jestli to budete stíhat taky. 198 994. 198 995, 198 996, 198 997, 198 998, 199, 8000 a vidíte, už se začínám plést. 999, tak trošku zbrzdím, protože teďka přidám jednu a dostávám se na 199 tisíc, tak a pokračuji po jedné. 199 tisíc, jedna, 199 tisíc, dvě, 199 000 Tři, a kamže to bylo do pěti, jo. 199 4 Čtyři, 199 000 Pět. Tak, pozor na to, aby se člověk nezamotal do těch, do těch velkých čísel. Bezva. Tak, vrátíme se, podíváme. Tak to máme. Tohle první a teďka se, ještě aby to bylo zpět, takže pozor po desítkách, no a vezmeme to zase zpět od toho většího, 55 tisíc 50 a půjdeme do 54 tisíc 950. Tak, vrátíme se na tu stránku a tak, jo, jak to bylo? 55 tisíc

Teďka když 10 uberu, tak se dostanu do předchozího 10 tisíce 54 990. Tak a pořád až do 50. Jo, 54 980, 54 970, 54 960 a jsme tam. 55 tisíc, jo, houby, 54 tisíc, už jsem měl radost, ne, 54 tisíc, já jsem se podíval sem a už mě to zmátlo, takže jsem se nesoustředil, to vy zvládnete lépe, 950, tak, bezva, no, a teďka tohle už sami, akorát, pozor, po stovkách, po tisících, po deseti tisících, po sta tisících. No a pokud to děláte ve škole, tak si tu řadu napište, buď tam nebo zpět a vzájemně si porovnejte vaše řešení a pokud budou rozdílná, tak si vysvětlete to, proč jsou rozdílná, tak aby potom byla shodná a správná. No a pokud to děláte doma, no tak se poraďte s maminkou nebo s tatínkem.